Představte si, že jste roztomilé miminko s ještě roztomilejším výrazem. A co musíte jako takové miminko dělat? No přece jíst. Abyste obládli, zničili, zmasakrovali a terorizovali celé město. To je přece jasný, ne? Dámy a pánové, to jak se dělají děti určitě všichni moc dobře víte, takže tuhle fázi přeskočíme. No vítejte u hry Fat Baby, kde jste dítě, který zatím není tlustý. Podívejte na tu štíhlou linii, roztomilý výraz a krásný styl chuze, respektive takového batolení. No a vážíme 3 libry, což absolutně netuším, kolik je. 1,3 kila, dobře. Takže jsme takový průměrný miminko a jako každý správný miminko musíme pořádně jíst. Samozřejmě kašleme na mlíko, my jsme pořádný dítě, podívejte na můj výraz. Takže začneme tady donutkem. Děkuji, najednou vážíme už skoro 6 liber. Asi tak o milimetr jsme se zvětšili. No a mým úkolem je se spát co nejvíc je to možný. Pomalinku napírat váhu a zvětšovat se. A postupně tady nakupovat upgrady, což je, jak to říct, blinkání, rozpuštění autem blinkáním, potom válení se, další válení se, ještě více válení se. No a samozřejmě, jak to říct, ovládnout město, být největší dítě ve městě, to je přece určitě sen každého dítěta, ne? A štěstí umíme i takhle efektivně skákat. Au! Hej, kde se, co to je? What? To je vysavač? Děláš si srandu? Ty nemáš dětskou pojistku nebo něco? Oh, musíme někam na bezpečí. Vyskoč na to, pastel. Oh, jsme tady nahoře. Oh, dejte mě pizzu. Jsem rád, že hned jako takhle malej se naučím, co je správné jídlo. Ještě by to chtělo nějaký pořádný burger. No, počkej, můžeme si koupit první upgrade, jo. Sice nás to stálo všechen náš tuk, takže jsme zase hubený a malinký. Ale nebojte, já nakonec ovládnu celý tohleto město. Pokud mě teda nezabije ten pitomej vysavač, kde je? Oh, musíme být opatrný, podívejte se, jak mám hladový výraz. Kvůli tomu výraz, že jsem se rozhodl, že tohleto hru musím natočit. No, tady už ale žádný jídlo nevidím, takže jdeme pomalinku na chodbu. Ještě, že to není na čas, protože styl mýho plazení by opravdu jako určitě nestačil. A jsme v koupelně, a co pak to tady máme? To vypadá jako hodně velký kus dortičku. Mňam. Jako pomalinku, ale jistě se zvětšujeme, ale jsme pořád skrčky. Počkej, my už se vlastně můžeme koulet. Tak tohle jsem potřeboval. Tady si dáme kuchýsku ze sprchového kouta, radši nechci vidět, jak se sem dostala. Počkej, tam něco je. Tam něco je. Sice je to v záchodu, ale já jsem dítě a mě je úplně jedno, kde to. Co můžete mě? Hej, já budu dělat, že jsem záchod, jo? Kašlem na to, budem záchod. Jo, je to fakt divná hra. Ale pokračujeme po zbytku baráku. O ne, au! Jau, můžeš mě nech přestat mlátit? Myslím, že mi to sebere vždycky 2 libry mý váhy. Jakože zhubnu, když do mě flákne, jo? O ne, jsou víc jídla. Víte mě jabko, jak to ale něco pořádného, nějaký burger. Jest, tady vidím, dobře. Tak to byl pořádný burger. Ještě chci donat tam nahoře. Děkuji. Halo, je tady někde nějaké jídlo? Ano, v ložnici je vždycky hodně jídla. Kdo si položí pizzu vedle noční a stolku? Už máme 36 liber, už jako rostu, ty už jsem co pěkný. Cvalík. Počkej, tam byl dortík. No a asi je na čase. Au! Vysavači, počkej, já tě jednu sejmu. Sežeru, sejm tím barákem. Dobře, ale jdeme tady do prvního patra, tady taky sežerem všechno, na co přijdem. Ty jest, na stole hodně jídla. Ale víte co, kašlem na barák, tamhle je zase ten pitomej vysavač. Stejně jsme tam všechno sežrali a jdeme na zahradu. Lízátko tady, dobře, co ještě někde něco? Tady vidím hodně jídla. O ne, ten pán rozhodně nebude friendly. Yes, ale tady dobře, tak dobře. 70 liber. A počkej, co vy tady? Hej, co děláte? Mě jako odfouknete nebo co? Au, jau, fakt, že mě odfouknou. Hej, můžeš mě přestat? Ne, au. Vole, tak snad vidíš, že nejsem listí, ne? Jsem dítě. Co chuligáni? Tak počkejte, my můžeme do každého baráku. Tam je zase vysavač. O ne, nepůjdeš ven, že ne? Ne, už tam na ně čeká, viď? Já to vidím. A, uhnu, au. Au, že to je přestat nechat. Au, ty ale už jako rostem hodně, podívejte, tady hodně jídla, ale jako už jsem pomalu, já už jsem pořádný kus dítěte. Víte co, kašle na to, jdeme na výpravu, máme skoro 100 liber, což je 45 kilo. Už je teda pořádný dítě, už jsem tu velký asi jak jako pes, ale tyhle, jako no, pořád tady pánové jsou větší. A počkej, musíme přes silnici, nesmíme se nechat přejet. Tak, tohle zvládnu. Yes, tady venku je fakt hodně jídla. Jste kukiska, jde mě kukisku, děkuji. Co to dítě? Hej, dítě velice, au, to jsi, what? Hej, to si děláš sendu, hej, tak au, jau, ty vole, yes, opřelo auto. Karma, fuckane, ty kraso. Já zdravím radši, že tady jsi tvé, hej, ne, on žije, pomoc. Momentíček, tak počkej, tady v obchodě toho je extrémně moc, děkuji, tak to si dám. Počkej, já jsem se slyšel, už zase přijelo auto, dolej za to, smrade. Co dělám? Mlátit miminka. Tak, tady si žiju úplně všechno. Doufám, že to po mně nebude nikdo zaplatit, ale vypadá, že to nikdo není. 150 liber, počkej, já jsem úplně zapomněl ty upgrade, takže počkej, roll. Jo, počkej, tohle musíme koupit a tohle musíme koupit, protože teď, pokud to chápu správně, počkej, pojď sem. Ty budeš můj pokusný ten. Já můžu, jak jsi si tady trošku. Víš, co děláš? Proč jsem pobyl zeď? Já chci pobylit z toho smrada. Neblej na zeď. Jau, tyva. Tak, ale to si děláš srandu. Pojď sem. Já musím ven. Já musím, kde seš? Pojď sem. Yes.
Yes! A ukáž, kde je? Počkej, what? Jak to, že to nefunguje? Tyve, smrade, nech mě bejt! Hej, to mělo zabít. Co to je za upgrade? Koupil jsem to? Já jsem to koupil. Hej paní, dobré, já potřebuji jenom něco vyzkoušet. Tak na tu to fungovalo. Yes, teď mě to mělo zabíjet. Tyve, jestli mě ještě někdo jenom mě mlátí, tak pojď ve. Ty se vůbec nepřibližuj, smrade. Yes, yes a je po něm. Počkej, co je tohle, už můžeme mít odpadky? Ne, ještě jsme moc malí, že? Ještě jsme moc malí, ty upgrady jsou pekelně drahý. Ale nebojte, já to nafarmím zpátky. 80 liber. Dobrá zpráva je, že až budeme pořádně velký, tak tady všechno sežerem. Malý pitlík už můžeme žrát. Yes, ok, tak ty jsou vydatný. Dejte mě, já jsem dítě, já se neptám na to, co jim, já potřebuji hlavně něco jíst. Jsem ve vývinu, všichni naši rodiče to říkali, musíme jíst, když jsme ve vývinu. Hele, supermarket, tam je určitě hodně žrádla. A jenom potřebuji přes tu stanici, já se trošku bojím, prosím tě, projeď už. A jedu. Co pak to tady máme, to je hodně jídla. Jak se tam se na úrodu dostat, abych to snět? Kaž jsem na to, najdeme si něco jiného lepšího. Tahle ulička vypadá velice dobře. Trošku mě vyhládlo z té cesty. Děkuji, pojď papej, všechno to tady sežer. Tohle je fakt randál. Hele, pitlík, už můžeme si ty větší, děkuji. Tvoje 200 liber, tohle dítě. Wow, ty hlavně tohle dítě, ať uhne. Smrad jeden. Nemůžeš být tak roztomilý a hodný jako já, podívej se, já tady čistím odpadky. Každopádně tohle dítě už je těžší než já, protože váží asi 90 kilo. A já nemám 90 kilo, popášte se někdo říct, že jsem přes Vánoce přibral. I když je to možná trošku pravda, ale potom se tady nebudeme bavit. OK, tak už si tady můžeme mít tyhle ty pitlíčky, takže to je dobrá zpráva. 300 liber. No, počkej, dej mě další pitlíček. Ne, tenhle chci jíst, aj, děkuji. A jdem dál, musíme jít nějaký pořádný místo, kde se můžeme pořádně napápnout. Rychle přes silnici. Když to mě kdyby teď narazilo auto, tak se obávám, že by to bylo horší, než když narazí do prasete. Hej, co ty tady děláš? Uhni! S tvojí maminkou tě pěkně sejmu. Ty kde se tady všichni berete? Tyve, ještě, že mám tady tu svou super schopnost. Tyve, můžeš mě říct, kolik těch děcek tady je? Pojďte, tady je zbytov děcek teď. Ty co, já tady radši v klidu najím, jo. Fotbalové hřiště. Tady vždycky felí bandy puberťáku a nechají tu brutální bordel. Tím mít pro mě, aspoň tady je víc to za další. Začínám už být fakt obrovský, podívejte se na mě. Už nejsem dítě, já už jsem monster, já jsem Godzilla. Počkej, čas se podívat na ty další upgrady. Chci tohle. Rolling over edible objects. Jo, yes. Takže teď, když se budeme kutále, tak rovnou. Yes, budeme žrát ty věci. Tak to mě to extrémně urychlí, děkuji. Takže tady všechno sníme. Už pak si ty velký pytle. By mě taky pořádně urychlilo. Ty podívejte, kolik těch pytlů tady je. Třeba sežrat všechny. Jsem se ještě vrátím, až budeme větší, nebojte se nic. Ale cestujeme dál. Ale co tady? Tady tohle bych mohl sežrat. Yes, další popelnice. Ty prosím tě, uhni. Tohle to rozhodně potřebuji. Okay, tak tady se hodně napapáme. Když mě říct, co děláš s těma rukama, to chceš jako lítat nebo co? Kriste pane. Kras, už můžeme mít ty velký pytle, dobře. Úplně největší ne, ale krasu, máme přes 1000 liber a pokud váží tolik vaše dítě a jste jeho rodič, tak možná si někam zajděte, protože to už asi není moc zdravý. Jo, a pokud dělá tohle s rukama, tak možná byste taky měli zvážit návštěvu nějakého, nevím, dětského lékaře možná. Uni, jedu. Počkej, what? Já jsem snět? What? Já můžu jíst tuš lidi? Což, proč jste mě to neřekli dřív? Madam, pardon, já mám hlad. Podívejte na to, tohle všechno může míst. Tak teď začne ta správná zábava, si myslím. Tak, všichni, jo, tady tak jedem, ano, děkuji. Podívejte na to, že máme 2000 liber, mám skoro jednu tunu. Co auta, o to ještě nemůžu jíst, to je škoda. Jsme tady odpadky, děkuji. Hej, co ty, chci říct, že do mě, taky do mě, že to nic neudělá, ne? Hej, víš co, já tě sežeru, nasaž. 50 mi to hned přidá, dobře, to je skvělé. To začíná být fakt jako monstrum. Hele, tady to všechno sežerem. Aha, díky. Počkej, máme tady ještě něco? Dobře, tohle to rozhodně chceme. A počkej, teď bychom měli být schopný, jak to říct, tady si trošku odplivnout na auta, to rozloží a počkej. Ne, já to nemůžu sníst. Já jsem moc velký. Au, tak do mě přestaňte narážet. Teda, co to kecá, nejsem velký, jsem malý ještě. Já potřebuji ještě vyrůst. Okej, tak co musím sníst, abych byl ještě větší? Musím začít jíst víc lidí, ale oni mě tady ofoukávají. Ne! Už se zvedni, ty smrade. Tak, yes. Prosím mi ho. Dejte mi odpadky, ano, děkuji. Pořádně, ještě. Třeba trošku více. Co jsme to udělali? Už můžeme bořit stromy? Hej, co? Můžu bořit stromy, a můžu jíst lidi, tak děkuji, tohle potřebujeme. Tak, dobré, já si vás dám k obědu, děkuji. Možná budeme eventuálně jíst ty stromy, ale na to hádám, že musíme ještě povyrůst. Tyhle zastávka dole, stromy dole. Ale ještě nevím, já jsem moc malý, mám jenom 5000 liber, potřebuji víc. Jsem stejně v té velké jak ty obchody, teda jo, ale. Počkej, hele, teď už bychom možná ty auta mohli jíst, počkej, můžu už je jíst. Už je můžu jíst.
výborné autíčko. Tak počkej, pojď dejte mě další, pojď ke mně. Pojď ke mně, tak odplivnu si, ono se rozpustí, yes, a sežerem ho, tady další autíčko. A mě nabudal, svatě se, teď vážíš asi 1,5 tuny, už tě nemůže rozhodit náraz taky dlouho auta. Co lampy, nemůžu dát lampy? To může porazit, ale nic mi to nepřidává. Cítíte ten v pozadí, ten zvuk toho, jak jde ten vobr. Už se tady podle mě začíná celé město otřásat, když chodím, takže kdybych se tady furt nechával přežít od těch aut, z toho bych je sežral. Tak, dejte mě ještě. Už můžu mít stromy. Oh, yes. Tak hoši, tady možná už končíte v tomto městě, protože já si tady pěkně spápnu stromy. Krása 14 000 liber. Yes, yes. Už se tady těžko pohybuju. No, tak se mi to líbí. Všechno sežer. 20 000 liber, OK. Tyve, já už jsem monstrum. Tyve, já si musím sežrat baráky. To jsme ještě moc malí. 20 000 liber není dostatečný. Krása. No, parkoviště. Pojď, jdem na parkoviště. Počkej, auta musíme asi nejdřív tady poplivnout. Hej, rozpustce. Ale ty nemůžu rozpustit, nebo jsem moc malý, nebo co? Hej, co jsi sežrat ty auta? 30 000 liber. Podívejte, jaká spoušť tady po mně je v tom městě. Krát teda přijde mi, že už jako nic novýho žrat nemůžem, jako pořád tady žeru auta a lidi, ale já nevím, jestli jako na baráky se ještě nevěřím. Ukáž, co tady? Ne, to vypadá, že ještě jsme malý pivo, maximálně tak stromy. Krása, už se nic nezastaví. Tak, tady přeskočíme baráky, 36 000 liber, už to dupání je mnohem hlasitější, jako tohle kdybych potkal venku na ulici, tak asi budu zdrhat hodně rychle. Krása, podívejte se, 46 tisíc liber. Pojďte si, jak na začátku jsem měl problém s vysavačem v tomhletom baráku, ale najednou tyhle už ten barák je pomalu menší než já. Ty co ty baráky, protože nemůžem sežrat? 50 tisíc liber. 50 tisíc liber. Mě neříkejte, že ty baráky nesežerem. Tyhle, já si fakt nejsem jistý, jestli vůbec ty baráky mám být schopný sníst, jako je to build 0,1, jak vidíte tam vpravo dole. Možná, že je to prostě nějaká první verze hry, ale jako takhle, já jsem spokojený, podívejte se na mě, jak jsem obrovský, já samozřejmě ještě teda jako zkusím se dostat dál, jo, ale tady už jako v podstatě nemáme skoro co ničit. Mě tady pár autíček, které tady projedou, takže občas takhle pěkně sežeru. Ale jak to říct, jsem trošku velký a těžko se to pohybuje, protože jak to říct, ty ulice jsou pro mě docela úzký. 70 tisíc liber, kolik to je? 31 tisíc kilo, že já vážím 31 tun. Dokážete si představit, co by to s tím městem udělalo, kdybych tady takhle jako dupnul nebo se skutál, kdyby se bylo zemětřesení, všechno ty baráky by měly spadnout tím, že tady chodím, ale možná se budu muset počkat na nějaký update. To je naprosto neskutečný. Každopádně teda na zbytek, asi já nevím, jezení baráku a podobně, si budu muset možná počkat na nějaký jako další update, takže jdeme mít zase pokračování. Jo, tohle je jedna z těch her, na kterou dost zajistá nezapomenu, že jsem ji někdy hrál. Snad vás to bavilo, mějte se krásně. Čau, čau.